Dobrý den, mé jméno je Trek Martin a dávám rady porady dle svého nejlepšího svědomí a vědomí. Chtěl bych poděkovat touhle formou, jsem si zapomněl dál větadlo. Chtěl bych poděkovat touhle formou svým fanouškům, protože jsem nečekal, že během takhle krátké doby 4000 odběratelů je prostě je strašná střelba. Upřímně, já jsem to nečekal. Nečekal jsem to, že to prostě až takhle opravdu vyskáče za takhle krátkou dobu. Nemyslel jsem si ani v nějakých bujných fantazích. Vlastně, když jsem k tomu přistupoval, k tomu YouTube, tak vlastně jsem čekal, že pár jedinců, pár zhlédnutí, že jo, vlastně dá se říct, jako jsem byl v očekávání, že budou negativní, jo, negativní komentáře a tak jako opravdu jsem hodně mile překvapený, docela dost mě to překvapilo a proto bych chtěl opravdu poděkovat. Další věc, kterou jakoby jsem... Sandina, pojď se představit. Sedni. Nech toho. Tak to je naše tupá blondýna. No. Pejsek, který měl být uvázaný někde u nějakého supermarketu, anebo samozřejmě někde odložený, jo. Tak se nám ho zželelo, paní ho dávala zadarmo. Tak jsem ještě zaplatil, ale to je jedno, to je, víte co, já říkám, peníze jsou a mi nebude, takže od toho jakoby člověk tomu i přistupuje, jo. Ale abych se vrátil k tomu YouTube, mě vlastně jakoby nastartovalo opravdu to, že na tom YouTube je strašná žalba, nepředstavitelná. A další věc, co tak spousta mých kolegů, když jsem se někde zeptal kolegy, který jezdil to samý, říkám, ale kolik za to je, tak mi nedokázal ani říct, jo. Takže fakt ta nevědomost je strašná, jo. Oni nevědí prostě jak smlouvy, jak podobně, takže na to konto vlastně vznikaly, nebo jakoby prvopočátně vznikaly tyhle videa. Dál mi v komentářích, že jsem moc jakoby, říct, že prostě mluvím nákladní hantýrkou. Víte co, já jsem z generace, kde jsme takový byli. Jo, prostě mě vychovali, nebo jakoby učili starý česákáci. Takže tam prostě takhle. Jo, toho 20. Člověk samozřejmě se i v průběhu toho učí dál, jo. Ale nemůžu říct, že všechno znám. Vůbec ne, tak jako, jo, že mi tam píšou do komentáří, ty jsi chytrý jak rádio. Hele chlapi, nejsem chytrý jak rádio, jsem člověk, jsem omylnej, jo, prostě tak to je. Jo, není každý den prostě posvícení, jo. A myslet si, že všechno znám, všude jsem byl, od čeho mám klíče, to je cesta do pekla. Další věc, co mi jakoby vytíkáte nebo říkáte, je dlouhá videa. Víte co, já ano, záměr je 15 minut. 15 minut, maximálně 17. Houknu si tam svý 3-4 reklamky a pohodě. No ono se to zvrhne tak, jak se to vždycky zvrhne. Bohužel je to tak, člověk samozřejmě se vám snaží nebo jakoby sdělit nějaký informace, párkrát se v tom zamotá, jo, a párkrát si myslí člověk, že tohle, no je 145 minut. Takže není to opravdu záměr, jo, nemyslím si, že by to bylo na škodu, jako když to prostě nedokoukáte do konce, jo, to je blondýno.
Zkus se představit, že máš mozek. Pes bez mozku. Naše blondýnka. A prostě já si nemyslím, že by to bylo na škodu. Jo, samozřejmě někdo může mít jiný názor, i co se týče marketingu nebo podobně, ale já jsem ty videa prostě začal jsem je dělat takhle a nemyslím si, že by jsem jakoby dělal nějaký změny. Změny budou jenom v tom, že, což jsem i psal, že v některých věcech se budu snažit být jakoby pro lajky. Sandy! Auto jede. Sandy! Come on, dear! Sandy, ke mně! Jestli zase byla ty, Doroto. Sedni! A mluvám se, aby nám někdo nepřežvík. Ona je taková trošku jednodušší. No. A jediné změny, které budou, tak samozřejmě budou v tom, že se budu snažit ve vyjadřování, protože říkám, já to znám pod nějakým. I kamionáci, kteří jsou teďka, tak to znají zase pod jiným, jo, protože tam samozřejmě jsou ty generační rozdíly, jo. A uvidíme, jak to bude, jo. Do budoucna jsem nastíňoval, že já osobně samozřejmě nechci zůstat na dosmrti na kamionce, jo, hodlám odejít z kamionky, ne úplně jakoby s tragickým kontakt. Mám nějaký už tek nabídky, jo, prostě to se někde zmíní a okamžitě prostě ohaři přilítnou. Ne, že bych byl tak dobrý, ale prostě nejsou lidi, jo, to vůbec ne, to prostě já dokážu taky vyparlit, nemějte strach, jo. Taky dokážu prostě na, jo, na dvakrát otočení kolama a hned je z toho problém, jo, nebo průser. Takže velký auto, velký problémy, jak já furt stále říkám. A dostal jsem nějaký nabídky, je to teda samozřejmě s kolama zase, ale už je to na útru a je to na, taky na stálý trasy. Když se půjde na stálý trasy a nebo jít do Rajchu. Na Rajchu jsem asi myslím starý, takže to přenechávám mladším a mě komunikativnější, že přece jenom mají Němčina fakt je žalostná a někde vrhnout, jako sice ano za peníze, ale já si myslím, že už ne, že tohle už pro mě není. A samozřejmě to přenechám radši jiným. Takže uvidíme, no. Na podzim, to už jsem taky nasmíval, budeme rozjíždět ještě jeden YouTube kanál, projekt. Je to o řemeslných pracech, protože to mi je taky blízký, protože jsem vyučený dovářem a svým způsobem barák si dělám své pomocí, takže člověk prostě se to musí naučit a plus mám docela dost kamarádů, co se týče ve stavebnictví, takže i ty pomůžou, poraděj a samozřejmě to bude i ve videu, jo. Pokud možno opět zase jednoduše, tak jak mi napsal kamarád jeden do komentářů, že prostě, že to vysvětluju možná laicky, ale ne pro, jak on to tam říkal, Ježíš má návrháře, jo. Takže chápu, no. Chápu to, ne, není to zač jakoby se smát nebo podobně, ne. Prostě každý člověk má prostě určitý odvětví a v tom se naučí. A já když vezmu svou první manželku, tak to se, já když jsem dokončil větu, tak teprve pochopila, o čem se jedná. A ne proto, že by nějak jako to, ale kvůli tomu jsem používal ještě horší hantýrku, než je dneska, jo. Samozřejmě člověk strávil na ulici strašného času. A co k tomu dodat? Já vám opravdu děkuju. Jo, to je něco nepředstavitelného. To, že teďka přidávám různě, já nevím, odkaz na konto, odkaz na donaty, jo, tam, že komerciál, jo, že jsem prostě komerční. Víte co, lidi, samozřejmě můžete to dělat za charitu, tak, jo, ale já taky z něčeho musím být člověk. Jo, pak i služenky. Služenky se neptají. A tam je, když ta kamionka je taková, že vrta, jo. Protože samozřejmě už mi přišly nějaký donaty, za ně opravdu srdečně děkuju.
jo. Přišli mi i na účet nějaký peníze, jo. Opravdu taky děkuju. Částky nebudu vůbec říkat, protože si myslím, že je to úplně jedno, jaká je částka. No, ten člověk prostě chtěl dle svých možností prostě nějak podpořit a to je věc, za kterou si opravdu cením. No. A nechci, to není o tom, mě je jedno, když mě budete nazývat Černáké, no. Já si to opravdu cením. No, to je to věc, která akor v dnešní době prostě je docela vzácná. No, protože si samozřejmě každý hrabe na svém písečku a jenom tak jakoby pod sebe a na ostatní se kašle. Já jsem nikdy takovýhle nebyl, jo, asi nikdy nebudu, proto nejsem mrtvolník, jo. Neuměl jsem chodit přes mrtvoly, jo, párkrát mě to stálo i místo, takže, že se člověk zastane kolegy a samozřejmě kolega pak stojí mlčí a vyjdete z kolegy. Takže jenom aby to bylo. Tak nebudem to protahovat. Moc krát děkuju. Pokud se vám videa líbí, dejte like, dejte odběr, dejte do komentářů klidně svůj názor. Opravdu, já si ho snažím se, pokud je to dle možností, tak přečíst odpovědi. Jo? Odpovídám sice krátce, protože samozřejmě je tam toho víc a toho času taky tolik nemám, takže, ale opravdu se snažím odpovědět. Jo? Takže pokud to říkám, i ty dislikey, já to chápu, prostě každý máme nějaký názor, ale je to názor, dáváte prostě nějaký názor, takže i ty dislikey. A pokud byste měli nějaký nápad nebo podobně, klidně se nebojte. Já mám i facebookové stránky, teďka tam bude probíhat, že si budou lidi psát, já budu potom přes video odpovídat, jo. Takže myslím si, že těch věcí bude vícero, ale v klidu a po pořadě. Ten starší pán. Takže mějte se hezky a dejte odběr, dejte like a komu se to nelíbí.